Dobrý den, budeme pokračovat v úlohách, které jsou zadány v prezentaci pro modelování v AutoCADu. Další příklad po nás chce, abychom vytvořili prostorové těleso, které máme zadáno pomocí okótovaného půdorysu a okótovaného nárysu. Přepneme si způsob zobrazení na jihozápadní izometrii a zadáme kvádr, který bude mít rozměry 30-35. Tím vytvořím tady tuto základnu toho tělesa. Tak první bod klepnu do plochy a pro další roh zadáme z klávesnice 30*5 Enter. Tak. Teď budeme chtít vytvořit tady tuto díru, kterou zase vytvoříme pomocí kvádru o rozměrech 10-10-5, přičemž od středu hrany ten krajní bod posunu o vzdálenost 5. Takže mám příkaz kvádr, pro první roh si ukážu takto na střed hrany, neklikám, zobrazím trasovací čáru a zadám hodnotu 5. Enter. A pro rozměry kvádru zadávám 10*10*5 Enter. A aby nám tady ta díra vznikla, tak použijeme příkaz rozdíl. Nejprve musíme vybrat to základní těleso, které v podstatě má zůstat. Enter. A potom vybereme to těleso, které chceme odstranit. Enter. Tak. Budeme dál tady tuto základnu upravovat. Když se podívám, tak tato hrana je zaoblená, poloměr zaoblení je daný hodnotou 2. Takže tady se přepneme na kartu těleso a máme příkaz zaoblit hranu. Tady zvolíme poloměr, hodnota 2, Enter. Tady vyberu tu hranu a potom jenom příkaz dokončím pomocí Enteru. Takže Enter a ještě jednou Enter. Tak tady vidím, že tento vrchol je odříznutý rovinou, kterou zadáme pomocí 3 bodů. Takže se vrátím na kartu výchozí. Tady máme příkaz odříznout. Tak vybereme těleso, Enter. A tady zvolíme možnost 3 body. Tak, prvním bodem je tento dolní vrchol, takže klepnu. Druhý bod, tady si ukážu na tento horní vrchol, ale neklikám. Zobrazím si trasovací čáru a zadám hodnotu 5. Enter. A pro třetí vrchol zase takto si jenom ukážu, neklikám a pomocí trasovací čáry zadám odsazení 5. A teďka vyberu bod, který po tom odříznutí má určit část tělesa, která má zůstat, takže řekněme takto. A tím jsme tedy ten roh odřízli. Teď vytvoříme další kvádr, který bude mít rozměry 35-20. Abychom ho správně umístili, tak si ukážu tento horní vrchol, neklikám, posunu se pomocí trasovací čáry o hodnotu 5. Enter. A zadám rozměry, které budou 30*5*20 Enter. A obě dvě tělesa sjednotím.
Aby se nám tyto hrany nepřekrývaly, tak to zobrazení natočím pomocí příkazu orbit. Tak. Tady tato zadní stěna je zkosená, takže provedeme zkosení hrany. To znamená na kartě těleso. Tady máme zkosit hranu. Takže použijeme možnost vzdálenost. První vzdálenost zadáme pomocí hodnoty 8. Druhou vzdálenost zadáme hodnotou 12. Takto vyberu tu hranu a potvrdím to Enter. A ještě Enter. A poslední, co mám udělat, je tady umístit nebo vytvořit válcovou díru. Tak sestrojíme válec, který bude mít podstavu o průměru 5. Výška toho válce bude rovněž 5. Tak, ten válec mám k dispozici, řekněme, přímo tady. Takže zmáčknu P pro průměr. Průměr je daný hodnotou 5. Enter. A výška taky 5. Enter. Tak ten válec je ve špatné poloze, potřebujeme ho otočit. Na kartě výchozí máme příkaz 3D otočení. Válec vybereme a budeme otáčet kolem červené kružnice, podél červené kružnice o úhel 90. A abychom tu válcovou díru správně umístili, tak její střed odsadíme od tohoto vrcholu ve vzdálenosti minus 7,5 z hlediska osy X a ve vzdálenosti 5 z hlediska osy Z, z hlediska osy Y tam bude vzdálenost 0. Takže teď máme příkaz posun, tady válec vybereme, uchopíme střed podstavy a pro ten další bod tady zvolíme příkaz uchopit od bodu. Jako základní bod vyberu tady tento vrchol, potom na příkazovém řádku zadám odsazení pomocí zavináče, což je Alt 64, řekněme, a hodnoty budou minus 7,5, zapsáno jako 7,5, čárka, z hlediska osy Y máme 0 a z hlediska osy Z máme kladnou hodnotu 5. Enter. Tím se nám ta válcová díra umístila do správné polohy. Abychom ji tam opravdu vytvořili, tak použijeme příkaz rozdíl. Nejprve vybereme tedy to základní těleso Enter a pak ten válec, který máme odečíst. Že je to v pořádku, uvidíme, pokud se přepneme na realistický způsob zobrazení. Ve čtvrtém příkladu máme tady vytvořit toto těleso. Takže nejprve použijeme příkaz kvádr. Rozměry toho kvádru budou 20, 50 a 35. Takže 20 čárka 50 čárka 35. Enter. Tak. Potom z toho kvádru musím určitou část odstranit. Přepneme se na pohled horní a sestrojíme čtverec o straně 30. K tomu použiju příkaz obdélník, takže zadám rozměry 30 čárka 30. Enter. Potom
použijeme příkaz zaoblit a poloměr zadáme pomocí hodnoty 15, Enter, a vybereme 2 strany čtverce. Takto. A tady tento zaoblený čtverec upravíme pomocí příkazu vytáhnout, takže tím vytvoříme prostorové těleso. Takže vybereme a výška vytažení bude dána hodnotou 10. Abychom to viděli prostorově, tak se přepneme zase do izometrie a tady vidím, že toto těleso mám umístěno ve špatné poloze, což napravíme pomocí příkazu 3D otočení. Takže těleso vyberu a nejprve budeme rotovat podél zelené kružnice o úhel 90 stupňů a následně podél modré kružnice o úhel 180 stupňů. A teď to vytvořené těleso posuneme do vhodné polohy, takže takto jsme ho vybrali. Uchopím vrchol a přemístím. Potřebujeme ta 2 tělesa od sebe vzájemně odečíst, aby se nám to lépe provádělo, tak se přepneme do způsobu zobrazení 2D drátový model a tady mám zase příkaz rozdíl. Takže nejprve tedy to základní těleso vybereme Enter a potom to těleso, které chceme odečíst, vybereme Enter. Tak. Dále, když si prohlídnu ten model, tak potřebujeme tuto hranu zaoblit, takže se přepneme na kartu těleso, tady zaoblit hranu, poloměr je daný hodnotou 15, tak hranu vybereme. Tak a Enter, Enter. A poslední, co nám ještě zbývá udělat, je tady vytvořit válcovou díru. Pro ten válec máme podstavu určenou průměrem 10, výška válce bude rovněž 10. Takže tady máme válec, tady můžeme zmáčknout P, Enter, tím budeme zadávat průměr, který je určený hodnotou 10 a výška je dána hodnotou rovněž 10. Zase ten válec potřebujeme přemístit do správné polohy pomocí příkazu 3D otáčení. Tak budeme otáčet podél zelené kružnice o úhel 90 stupňů. A dále ten válec přemístíme do správné polohy, to znamená střed podstavy válce umístíme do středu zaoblení. Takže posun, vybereme válec, uchopíme střed podstavy a tady si ukážeme střed zaoblení. Takže už ho tam máme. Tak. A zase lépe se nám to bude odečítat, když se přepneme na drátový model. Takže příkaz rozdíl. Nejprve vybereme to základní těleso, Enter, a potom ten válec, který mám odečíst, Enter. A při realistickém způsobu zobrazení vidím, že mám skutečně ten požadovaný tvar toho tělesa.